Máme unikátní pojištění, takové na trhu nikdo nemá. Pojištění proti úrazem blesku. Řeknete si, jen blázen by se nepojistil proti takovému jasnému nebezpečí. A vidíte, dneska nikdo. Lidé jsou nepoučitelní. Teď mě tak napadá, vy už jste pojištěná proti úrazem blesku? Ještě ne. A přitom máte nejvyšší čas. Zrovna minulý měsíc zabil blesk jednoho úředníka z finančního úřadu v Budějcích. To zas není taková škoda, ne? Normálně šel po ulici a bác! Zbyla po něm jenom obálka z oplatky. Pravděpodobnost, že do vás uhodí blesk, je 1:6. To je jako při člověče nezlob se. Nebo při ruské ruletě. Správně bych se k vám neměla ani přibližovat. Mě tak napadá, když mě ten blesk zabije, komu připadnou peníze z mé pojistky? Vašemu manželovi, vašim dětem, vašim příbuzným. Nemám rodinu ani příbuzné. Že nemáte příbuzné? Počkejte, až umřete. To se budete u notáře divit. A když ne? No, ono upřímně, jenom mezi námi. Ono je to tak napsané, že by stejně nikdo nic nedostal. Tak co, plácneme si? Když je to teda takhle, tak bych eventuálně mohla snad... No co to je, Frido? Takhle zdržovat hosta. Vidíte jí klíče, ať si na nás nestěžuje. Šup, šup. Ale vůbec ne. Mě nikdo nezdržuje. Aspoň si to přečtěte. Je to umělecké dílo. Tak to bychom měli. Kde je Tereza? V kuchyni. Počkejte tady, dojdu pro mě. Dámy, tak jestli pak víte, co je tohle? Domnívám-li se správně, jde o vynález vinilové misky. Je prý velmi populární mezi dnešní mládeží. Dle mého poctivý váleček se včelým mozkem může tato chemie těžko nahradit. Ano, správně, ale není vůbec důležité, z čeho tato deska je, ale co na ní. Říká vám něco jméno Paulín? V zákopech jsme měli jednou Paulín, byl to Němec a nazval se Hans. Ne, je to Čech a je to zpěvák. Nic vám to neřekne. Jo, říká, on koncem neposlouchala. Nevyhrál dokonce nějakého slavíka? Ano, vyhrál. A tato celebrita přijede do našeho penzionu na víkend. No není to úžasné. Je, a kam šopem? Jaké pak šoupnem? Šopat můžete s kyblíkem jednoho rohu do druhého, ne s národním umělcem. Nic lepšího nemáme. No. Tak tam šoupněte. To připravit. No Frido, moc vábně to tu teda nevypadá. Chtělo by to nějak postup. První den, ten je vždycky ten nejdůležitější. Dobrý večer, Frido. Dobrý večer. Vy jste 6, že? Ano. 6. V tom případě bych si dávala pozor na blesky. Jo, děkuju. Budete se ještě něco přát? Asi ne, ospokoju se a dám se drink na baru. Zadíme se hlavně se kolem. Frido, nemohla jste mi pomoct? Máš prokaz, To je psaný Josefem. čeká se mnou najdu čas. Můžu si dělat pistolet a vše to mi spočítám. Nějak mi to nevychází. A teď na to není nikdy. Volal mi a Paulík za chvíli tu bude. Tak ano, kvůli tomu se ještě nemusíte věšet. Objednal si nové z kaviárny. To uvidíte. Že do našeho penzionu a uvidí Slavobra. Slavobra. Slavobra bez hvězdy. Kdo to kdy viděl?
to má znamenat? Dobrý večer. No nazdar, vy tu malujete. To je Slavobrána. Slavobrána? To jsou rovnězné štafle, skandál, co na to mám říct? Třeba Hergot, Fagot, to je ale dobrý podnik. To doporučím svým přátelům. To je drzost. Na takové chování já vůbec nejsem zvyklý. Víte vy vůbec, kdo já jsem? Budete asi ten idol dnešní mládeže. No tak vidíte. Aspoň jste mě poznala. Je vidět, že se vyznáte. Je tady pan ředitel. Mistře, vítejte. Jaká byla cesta? Vy jste tady ředitel. Musím si postěžovat. Jsem nebyl překvapen úrovní vašich služeb. Myslel jsem si, že jsem si objednal špičkový hotel a tady se mezi tím malu. A vánoční ozdoby jste taky ještě nesnídali. Tak to se omlouvám, mistře, jde patrně o omyl. My jsme pro vás nachystali Slavobránu na uvítání. Tady. Děkuji. Zase další cena. To nemuselo být. Večeře je připravená. Může se podávat. No, abych pravdu řekl, jsem značně unavený. Půjdu si lehnout, tak mě na tu večeři nebudete. A zavazadla mám ve voze, tak mě odneste na pokoj. Jistě, hned někoho seženu. Klíče od pokoje? Teď si vás musím zapsat do knihostu. Občanský průkaz, prosím. Občanský co? Průkaz! Občanku se naposledy ukazoval pořadateli na Bratislavské liře. Omluvte, prosím, mistře, naši starou recepční. Znáte ji ze staré školy. Já samozřejmě všechny vaše potřebné údaje vím za vás. Tak to brr, za mě nikdo žádné údaje vyplňovat nebude. Já vám to občanské, co si na ní. Jsem nežil občanku, až budu vykládat svým kamarádům. Je to, co si myslím. Ano, tohle je zlatý slav. Nejprestižnější cena pro opravdu špičkové umělce. Kdybych já šel po každý více měsíce, tak už se ani nebudu vracet. Taky nemůžeš chvilku počkat a to bude. Dobrý večer. A to bylo co? To je taky host, to je neškodný, že ho máme rádi. A toho vado, co táhl za sebou? To byl pan Vlkov. Ten je to samý loser a nemakačenko. Vidíte tohle? Je za ním obrovská spousta potu, práce a odříkání mého manažera. Je o nejprestižnější věc, kterou mám. A to nepochybuji, je to obrovská vzácnost. Mistře, mohu se zeptat, jakou cenu asi tato cena má? Říká vám něco věstonická Venuše? Myslíte tu právě kousušku nevyčíslitelné hodnoty? Ano, přesně tu. Tak jeden sběratel mi za tomuhle sledovka nabízel 3 věstonické Venuše. To je neuvěřitelné. Jo, tak to bych taky řekla. No, jestli po mně už nechcete žádné další důkazy, rád si půjdu lehnout na pokoj. Mám, doufám, ten nejlepší pokoj. Pochopitelně ten nejlepší. Víč, Fedída? Ano, lepší nemáme. Pokoj číslo 3 na konci chodby. No tak uvidíme. A jo, nezapomeňte na to zavazadla. Fedída, pomohla mi tam ministerskou organizaci. Ty můj kluku zlatá, tebe já nikomu nedám. A zlatého slavíka vyhrává Pauli. Děkuji, děkuji. No co je? Omlouvám se, že rušíme. Donesli jsme vám zavazadla. Vy se naotrivujete, dejte je tamhle, semhle, jedno. Mistře, tak co, pokoj, líbí se vám? No už se bylo lepší. Kde je krk? Krk? Krk. Krk? Krk, hořící díra ve zdi. Jo, krk! No, vypadá to, že v tomto pokoji nebyl krk nainstalován. Vy jste chtěl pokoj s krpem? Vždycky chci pokoj s krkem. Samozřejmě. Teresko, na kterých pokojích máme pokoj s krpem? No, tady nepotřeba. Na dvojce, na čtverce, na sedmičce, ne, tam jsou zahranické kamna a na 12. Vidíte?
A při zemi nic. Naše chce vede ve krematoriu. Mistře, brzy bude noc. Hosté se nám ukládají ke spánku. Jestli chcete krk, můžu vám zatím zapojit přímo. No, já už jsem taky unavený. Nechte to být. A co tady s tou deskou? S jakou deskou? To je krpová římsa. Na co si myslíte, že jsem potřeboval ten krk? To je jasné. Složitý dávno musí. A zlatého slavíka vyhrává Pauli. Všechny významné ceny se skladují výhradně na krpových římsách. Co tomu říkáte? Nemám slov. Hrál jsem v několika bojových muzikálech, na to jsem zapomínal. To je obdivuhodné. Ale teď jsem měl mluvit, tak potřebuji si všichnom adrenalin na srdce. Čisté příky jsem vám dala poslat. Já vím, ležel jsem na nich. Tak jestli nic nepotřebujete, tak já. No, je to všechno, ale kdybyste se náhodou chtěla zdržet déle, nebudu proti. Potřeboval bych přeleštit jednoho ptáčka. Tak, podívejte se, pane. Jestli chcete být vašeho nedopočného kamaráda čistého, musíte si ho přiložit sám. Sice pracuji v restauraci, ale nejsem restaurátorka. No, kdybyste si to náhodou do zítřka rozmyslela, zavolejte mému manažerovi. Je to nutné. Samozřejmě, dělá si evidenci pro mé chystané paměti. Bude se to jmenovat Můj život je veřejný dům. No tak, Borno, tam to teda máte. A co budeš to večeři? Jsem unaven, jíst nebudu. Objednal jste si z kaviáru. To snad není můj problém, dejte je psům. Z kaviáru? Tak proč je nedáte praseti? Jsem se vás ptala, ale neměl jste zájem. Tak si je strčte. Já? Do trouby. No proto, opravdu. Divný podnik. Nevíte, jestli se už vrátil můj manžel? Myslím, že ještě ne. Už je tam s Artabanem nějakou slovo. Nikdy ti trvá, že jsem. No, spíš šel na pivo. Artaban? Manžel, chudírka malá, jednou si cvrkne a pak se hodinu třepe před hospodou. Manžel? Artaban. Raději tu na něj počkám, alkohol je vrnestný. A dáte si něco? Kafe s ním. Co to bude? Dneska nejsem ve službě, dám si drink. Ale pracovní turisténa? Proč myslíte? No, ten festival zítra. Vsadím se, že děláte bodyguardy nějaké celebritě. Vypadá na to. To ani ne, ale všimla jsem se vaše zaměstnavatele na faktuře, bezpečnostní agentura OVP. A že jste se objevila v našem městečku zrovna tady, když jsou tady známé celebrity a kapely. To je ale náhodička. Víte, je to opravdu náhoda, já nejsem. Co nejste, nemůžete mi to říct? Je to tajné? Vaše kafičko, prosím. Dáte si ještě něco? Možná později, děkuji. Teda musím uznat, vám nic nevnikne, ale bodyguarda nedělám. Dělala jsem dlouho. Kot, bílá, mladá, tuhle lidi. A koho ještě? Malátný, hejmal, drobný bobek, chladil. Malátný, drobný, bubek. Malátný, hejman, drobný, bubek, chladil. Už nám jste to měli říkat v jiném pořadí. Na Karla Zíhatele taky znáte? Jo, zrovna před týdnem mi volal. Vzpomínali jsme na staré dobré časy. Já myslela, že je mrtvý. Opravdu? Tak to vidíte, chvilku nejsem ve službě, ale tady jsem kvůli něčemu závažnějšímu. Kvůli Bohu? Kvůli ostřelovačům. Dostali jsme jako z Interpolu, že se něco chystá. Máte to. Ne. Aha. Ale když nám moc spadne ze střechy, znáte to. Kde je ten čír? Kde jsi byl tak dlouho? Jdeš ty potvora, to bylo napsáno. Kde jsi byl tak dlouho, se ptal. Psovi se nechtělo. Já ti dám, co by se nechtěl, dýchni na mě. Takže pivo, rum, kontušovka, borovička a na závěr tabletka citkaku.
No jako prase, okamžitě na pokoj. Ale já bych si ještě jeden dal. No tak opovaž se. Bromno ve spole. Počkej, já ti ještě udělám tu noc ve stole. Smutnička, cože, ale jak furt se hádají. Vyjeli se na kulturní zážitek jako zazpomínat si na staré časy, kdy ještě byli mladí a mezi tím tady starý okolní pořádky od rána do večera a ta stará ho nenechá ani chvilku na pokoji. Nechtěla bych tak dopadnout. Já jsem tak mohla dopadnout. Fakt. Ale už je to dávno. Pustala jsem to mezi 7. a 8. pevem. Ale myslím, že si to úplně nepamatuju. Aspoň, že to má dobrý konec. Já myslím, že ano. Zítra můžeme zase pokládusit. Dneska už musím. Ale zítra máte tu akci s odstřelovačem, ne? Já zapomněla. Tak až vyřídíme. Dobrou noc. Frida, nemůžu si pomoct, ale kdyby vám tento vliv zdravotní způsobilosti vydal císař František Josef, muselo by vám být už nejméně 110 let. A to ještě v případě, že byste byla mrzá už na obecné škole. Dovolíte, pane? Dějepis pro zvláštní školy. To jste zapomněl vrátit? Samozřejmě, že ne. To tady nechodí v podpověsti, jak nám oni rozsekali celé patro. Já mám středoškolské vzdělání a hlavně vysokou školu života. Nejlevnější školné, žádné nároky, dostupná pro každého. Výsledky tomu odpovídají. Co by si přát, paní? Pokoj a hotový trezor. Pokoj nebude problém, ale ten trezor se obávám, že nemáme. A kam má podle vás dát toto? Už zase ty ceny? Paní Horka, jste to vy? Já vás bez toho cylindru z osnatého drátu nepoznám. Ale to je jen divadlo pro fanoušky. Normálně nosím šiltovku z dvojitého plechu. Frido, jak to, že jste nepoznal naši přední rokovou zpěvačku a skladatelku, autorku nádherných muzikálů, jako jsou Starci na heroin nebo Kdyby 1000 baskytaristů? Já ty nové celebrity neznám, ale pokud vím, tak se schránila po hotelovém trezoru. Paní Horská, já se vám velmi omlouvám, ale v našem hotelu není jaksi žádný trezor. On jaksi totiž nikdo neprojevil zájem ho použít. To se divím. To však ale neznamená, že nejsme zvyklí na tak významné hosty, jako jste vy. Zrovna dnes nám zde ubytoval jeden váš kolega. Taky se. Kdo? Pan Paul. Takže tam byla má nějakého slavíka. Sebou a pokoj. No tak to se nedivím. Budete si také přát pokoj s krvovou džínsou, nebo jste si vlastní. Nemusíte se vůbec bát, můžeme vám dokonce zapojit i přímo. Už tam máme bohatou praxi. Pane řediteli, já jsem roková zpěvačka, nepřeji podlaha. Všechno, co potřebuji, mám tady. Malý klíč od pokoje, další ohlední dveří. Klíče od baru tam nejsou? Náš bar je vám k dispozici. Dokdy je otevřený? Jak dlouho vydržíte? Takže noc to dobrá. Ale pane řediteli, jestli si něco stane slavíkům, ručím zodpovědného vás. Já nemůžu za to, že váš primitivní hotel nemá trezor. Tak na to myslet. Můžete být naprosto klidní. U nás se budeme jako v bavlnce. Frida, to jsem zvědavý, jak tohle dopadne. Špatně, pane řediteli, špatně. Zloději! To jsou zloději! Všude jsou zloději! Plný barák zlodějů! Všude jsou zloději! Taky sledujete noční záznam ze sněmovny? Ne, byl jsem okraden. V tomto hotelu se krade. Pane bože, pane, v každém hotelu se krade. Proto se hotely staví, aby i chudí lidé měli na Vánoce čistý ručník a kousek jídla. Jestli vám chybí ručník, dávám svůj.
Kašlu na ručník, kašlu na chudé lidi, mě ukradli mou cenu. Jste měl nějakou Já cenu? měl velkou cenu. No, a teď jste bez ceny. Vy jste bezcenná vysluha jeden, okamžitě zavolejte policii. Mám vyslovený příkaz volat policie v případě, kdy jde o vraždu, která se mi nedá utuplat. A který já se právě skjuju. Zavolejte ředitele. Ani tomuto přání nebudu moct vyhovět. Ředitel již spí. No tak ho zbuďte, tady se stalo zločin. Pane ředitel je raný ptáč, když si počkat, tak 12 hodin bude se vám věnovat. Tak dost, takhle se mnou nedali ani na záchrance. Volám na policii. Kolik tam mají? Stejně jak u nás. 1 ráno. Myslím telefonní číslo, 150 kolik? Kolik čeho? Policajtů. No, aspoň 3. 153, to je divný, nejsou to hasiči. No a popeláři. Ale já nechci popeláře, já chci hasiče! Co se tu děje? Nedějte si starost, pane řediteli. Náš host zřejmě postará dá čistý ručník. Já jsem byl okraden za bílého dne, teď v noci. Co se stává? Dáme vám nový ručník. Freedom. Prosím. Musí to být. To se stává. Takže vy to tady vedete? Ne, já jsem tady ředitel. Tak se, pane řediteli, teď podržte něčeho pevného. Někdo mi ukradl mého slavíka. Není to žádný blbý hlava, je to cena nezměrné hodnoty a někdo mi ve skladku ukradl. Vy teď ihned zavoláte policii, která to tady prohledá od půdy až do sklepa a pak na závěr zatnete toho individu, které jsou neschopností napomáhá zločinu. Takže koníte svou povinnost. Ne, nikdy žádnou policii volat nebudu. Dokážete si to vůbec představit? Ten skandál, který by to udělalo. Už zítra byste byl na 3. stránkách všech bulvárů. Paul je debil, Paul ztratil svého ptáčka, to byste chtěl a náš Penzl by taky pěkně probrali. No jo, to zní hrozně. Tak kdyby nám psal, Paulín je naprostý idiot. A není to tak snad? A s tím hotelem taky máte pravdu. Už vidím, jak ty pisálci zjišťují, kolik stojí noc v tomhle pajzlu. Nebo tvrdí něco o šetříkovi. Přesně. Takový pác. Co navrhujete, pane řediteli? Kdo všechno ví, že jste tady? Nikdo. Není to nic, čím bych se chtěl chlubit. Skvěle. Freedom. Prošel někdo dovnitř nebo ven? Nikdo. Poslední době. Nikdo. Na to dám svůj vlastní krv. Pak je to jasné. Pachatel musí být někdo z hostů. A nebo z personálu? Co když přišel oknem? To je nemožné. Na všech oknech v přízemí jsou mříže a zadní vchod je zazděný. A to proč? Nebyl to vždycky ten. Podívejte, navrhuji toho. Počkáme do rána a pak vlastními silami prohledáme celý hotel. Nikdo z nás nechce skandál. Toho Slavíka určitě najde. Musí tady někdy. A co když ne? Co když ne? Tak nám to Frida zaplatí. Bez taky to její chyba. Zaplatíte? Ty věstrinské Venuše budou stačit. 3. Co to je? Duch zazděného vězně. Blbost! Ty určitě ten zloděj! Běžte tam a chyťte ho! Frida, máte nějakou zbraň? Ve sklepě mám protipěchotní minu. Tak to jsem neslyšel. Nějakou zbraň, kterou povolují zákony nemáte. Třeba kulomet, slovo, nedáte? Říkejte mi slovo. A ne, nemám, máte štěstí. Vy máte štěstí. V posledním muzikálu jsem hrál mistra Shaolin. Myslím, že vám dokážu poradit. Pojďme tam všichni. Rozsvíťte! To se dávám přednost bílým myškám, ale vy taky jdete? Helga Horská! Co to tady dělá? Ubytoval se chvíli po vás. Jsem taky přijel na festival. Proč tady je Helga Horská? V tom případě zhodně hledat nemusíme. Tady sedí. Proč by to dělala? Jeden motiv bych měl. Je to závistivá svině. Slyšíš ty, Fontenko? Kde je moje dcera?
Přesně na tom jsem pána upozorňovala, neposlouchá. Minulý rok jsme ukradla roli v nekonečném seriálu a teď mi kradeš ještě moje slavíky. Nechte toho, prosím vás. Paní Helga nám to jistě vysvětlí. Já si nyní nemusím nic vysvětlovat, já jdu spát. Co nám si? Paní, Tohle nemám cenu. Podívejte se, jak je stáč. Ráno se určitě podám. Dobře. Dobré ráno, byla jste cvičit? Samozřejmě, kondice je u nás agentura Alfa Omega. A co si dáte změní? Co máte na výběr? Párky. Aha, jaké? 2 dlouhé a 3 takové kratší. 2 kratší budou, myslím, stačit. Dobré ráno, manželovi není úplně nejlíp. Můžu prosím dostat snídaní na pokoj? Samozřejmě. To co vždycky. Pivo, jo? Máte něco jiného? Tak. Výborně, tak prosím ty párky. A pro vás? Kafe s rumem, možná radši pivo. Jak si přejete? Jedno kafe z metodictva. Co to bylo za za kravát? To je tajné. Hej ne, nezapomínejte, že jsem agentka s povolením přizabíjet. No, to je pravda. Stejně byste se to dozvěděla. Tomu zpěvákovi Pauliemu někdo v noci ukradl zlaté slavíka. Ukradl? A volali jste policii? Kde pak ani Pauli, ani náš ředitel nechtějí žádný skandál. Chvástají jste, že toho slavíka nejdou sami, takže už teďka hodinu šmítí po celém hotelu a snaží se ho najít. To je zajímavé. Půjdou i ke mně. Asi jo, musíte tady celé předajít do poměrby. Ale to je nesmysl. Penzion je sice malý, ale míst ukrytu je tady tolik, že ti 2 na to prostě nemůžou stačit. U nás bereme na podobné 4 12 lidí plus pyrotechnika. Teresko, můžete prosím? Tady máte ty párky a tak jak to je? Ani mi nemluvte. Pauli, slučí. Frida vyhrožuje, že můj pán robil vesnici a Slavík, ten je pořád fuč. Jsou to ještě někdy klíče od půdy a sklepa. No, to jsou ty ale nevím, jestli to má úplně smysl. Někde to být musí. A proč neoslovíte tu agentku? Třeba by vás pár den pomohla. Kdo? No, je u nás ubytovaná agentka bezpečnostní služby, podobně k věcmi řídí. Teresko, vy jste nás zachránila. No kde ji najdu? No, směrem na baru, taková mladá, šikovná. Na baru, dobrá. A myslíte, že dokáže být diskrétní? No, máte v povězu práce. Jdu tu navrhnout pár Paulínu a vás poprosím na úklid po jedničce. Paulín to neobrátil vzhůru nohama. Ale vy jste měla. Já mu to taky říkal, ale trval na tom, že musí prohledat čuplíky se spodním právem. To je ale krásné. Dobrý den, mohu si přisednout? Prosím. Slečna si oskočila, za chvilku to bude. Mně to nevadí, já už jsem v důchodu. No, musíme tam všichni. To je pravda. Někdo dřív, někdo později. Do někoho uhodí blesk a ani se důchodu nedožije. Teď mě tak napadá, vy jste pojištěná proti úrazu bleskem? Bojím se odpovědět. Nejste! Je to totiž úplná novinka. Ještě nikdo to nemá. Aha. Předpokládám, že budete tak laskavá a seznámíte mě s celou problematikou a na konci mě slavnosti pojistíte. Je vidět, že paní je profesionální pojištěnec. Bohužel laskavá. Mám tady nějakou práci s tím párkem. Pane Bože, zbořil by se svět, kdyby za mnou někdo přišel jenom tak sám od sebe. Prosím vás, vy jste ta agentka? No, ano. Měl bych zájem vaše služby. To je rychlost. Co pak potřebujete? No, víte, jak bych to řekl, všechno se to událí tak nějak rychle, ale musí to zůstat jen mezi námi. Diskrétnost patří k mojí profesi. Tak co konkrétně potřebujete? Víte, jako něco
asi nějaká vzácnost. Třeba Estonské Venuše. To bude Klára. Víte, je mi to jasné, ale potřebujeme to co nejlépe a nejrychleji. To vám nemůžu slíbit, já se první musím spojit s centrálou. A víte, já myslel, že byste to udělal tak nějak ve svém volnu. Nebudete škodná. To nebudu ani tak. Po takovém termu nebudu muset makat ani v důchodu. A kolik si tak účtujete? Něco málo mám v pokladně. V takových případech chodí v naší firmě pravidelné měsíční platby. Obvykle v řádu desítek tisíc. No a myslel, že byste to spíš měla jako takovej vedlejšák, víte? Ale to nejde. Co kdyby to někdo ukradl? To bych vám jako platila ze svého. Vždyť byste nic nedostal. Ale ten předmět už se ztratil. Lépe řečeno byl ukraden, dnes v noci. Pane řediteli, ale za to jsou přísné tresty pro obchod. No já vím, když ten kompletní vyhrožuje, že mi narve do pračky na 1000 otáček. Tak to lituji. Tady moje kompetence končí. Pokud chcete pojistit proti úrazu bleskem, ano, jsem váš člověk, ale pojišťovat zpětně ve Běstonické Venuše, to bohužel. Pojistit? Já myslím, že jste agentka. No to jsem. Jsem hrdá agentka České národní pojišťovny. Té doby na nepříliš vysoké penzi. Já myslím, agentka, ne pojišťovačka. Jo, takhle. Já už asi vím, koho myslíte. Ta sedí tamhle. Paní, prosím vás. Paní. Bondová. Betty Bondová. Jste to vy? Nejsem si jistá. Co potřebujete? Vaše služby. Samozřejmě diskrétně. Nebudete škodná. Nerozumím. Tak asi víte, co se tady stalo. Tak, něco jsem zaslechla. Včera někdo ukradl zlaté slíka. Ukradl? U nás se nekrade. On se ho tak jako jenom někdo vypůjčil a zase jak půjde zpátky, tak ho vrátí. Ale pan Paulí by přece jen radši, kdyby ho měl už do oběda. Hned je to jasnější. A co já s tím? No, teď vy přece pracujete jaksi v oboru. Pracuji v prádelně. Ale ne. Kovář. Programátor. Ne, zahradník. Přece jste agentka bezpečnostní služby. Ne? Dá se to tak říct? No, a vy nám toho Slavíka najdete. Já? Podívejte se, paní Bondová, vám to nic neudělá. Pomůžete Paulínu a našemu penzionu. Nic vám nebudeme škodit. Já jsem agentka bezpečnostní služby, ne jejího veličenstva. Já vím, když slečna Tereska o vás tak hezky mluvila. Tereska mluvila. O mně? Však znáte to. Vy agentky a ženský. Je otevřený bar? Můžete být otevřen. Slečna Tereska za chvíli přijde. Ještě nahoře něco dělá. Tak co, paní Bondová? Plácnem si? Nebudete škodná. No. Ubytování máte gratis, jídlo máte gratis a ani pan Paulí vám nezůstane nic dlužen. Tak dobrá. Ale jenom kvůli slečně Teresce. A bez záruky. Taky se může stát, že ten Slavík už tady dávno není. To je... Nečekejte zázraky. Já vím, je mi to jasné. Nejde o národní bezpečnost, ale nemusíte se bát. Ten Slavík tady určitě ještě někde je. A když se tak ráda vlastně stala? No zhruba nějak tak o 12:30 ráno. Jediný, kdo nespal, byla Helga Horská. Vy za ní zajdete? Možná toho pachatele chytíte ještě teď. Přehnaný optimismus škodí zdraví. Měl byste to zkusit. Mám se zadržíme a hospodin nám takový trochu zaměstnal. Ano, ředitel už naznačoval. A co to prodá? Whisky, dvojitou.
Dáváte si vyprošťováka? Takový vyprošťovák ještě nevymysleli. Normálně snídám. Co chcete, podpis? Podpis ne. Dostala jsem tak nějak na práci tu včerejší kanadizatého Slavíka. A na rovinu, jestli se neurazíte, bylo mi naznačeno, že byste to mohl mít na svědomí právě vy. Ten sám Paulí poslal místo sebe vás. Já mám Slavíky 2. Proč bych to dělala? 3 jsou víc než 2. Je to závislý parchant. Já vám něco řeknu, být vámi, tak si vůbec zjistím, jestli toho Slavíka měl. Za to by asi tak dostal, taková nula. Za zpěv? Slyšela jste už někdy zpívat? To se opravdu nedá poslouchat. Jak napsal jeden kritik, jeho zpěv připomíná vytí postřeleného orangutana z pytláckého džípu. Zlatý Slavík je, pokud vím, cena za popularitu. No a to on nikdy neměl. Ale tak určitě existují nějaké statistiky, kdo kdy získal nějakého Slavíka. To je ale vaše práce. Já té své mám dost. Děkuji. To si teda ověřím. A teď ještě ty formality. Kde jste byla, řekněme, mezi 10. večer a 1 hodinu ráno, když se tak ráda stala? No, kde bych byla? Ubytovala jsem se a pak jsem se zašla do barona 1, které pak taky našli a kdybyste chtěla vědět, zda to může někdo dosvědčit, tak jedna krásná světkyně stojí přímo před vámi. To je pravda, protože tady seděla asi do 11. Pak někam odešla? Ne, pak si tady lehla, nešlo s ní nout, co by tady nechala ležet. Dodatečně děkuji. Ta cena zmizela v 1 ráno. To jste mohla krásně stihnout. Potichu se vykrást, nenápadně se vplížit k Paulínu do pokoje a vzít toho Slavíka. No, jak jsem viděla, tak paní Hořkou, tak ta nebyla schopná dělat nic nenápadně, takže by asi těžko byla schopná něco ukrást. Dobrá, chápu. Tak já prověřím toho Paulína. Je tady někde internet? Tady neberu. No, jestli je výslech u konce, tak já se odkroučím na pokoj. Čeká mě tam těžký boj. S Paulí? Fuj, s kocominem. Tohle se beru sebou. A bude vám to stačit? Tak jo, běda. Asi jsem vám moc nepovedla. Ale jo, vypadá to, že ji můžeme z krádeže vyloučit. Ačkoliv člověk nikdy neví. Můžeme se podívat na ten internet. Jo, samozřejmě. Co to máme? Nejlépe se znám všech zpěváků, kdy získali nějakého Slavíka. Aha, tady to je. Ale Paulínu tady nikdy nevidím, ale toho Slavíka určitě měla. A nevíte, kam se ho schoval? Nestavil se na krvůložním se, kterou se sám dovezl. Jak jinak? Znám zpěvačku, která si sebou vozí plastického chirurga. Pro jistotu. Myslíte? Nejmenovat. Chcete mít na chvilku žalobu? Tady ten Slavík vypadal. Jo, to je on. Všimla jste si? Na každou cenu vyhýbají jméno majitele. Někde se tak třeba neměl? No, něco tam bylo, ale úplně nevím co. Jsem jako nečetla. Ten Paulík byl takový slízký. Něco na vás zkoušel? No, ne úplně zkoušel, ale já si to nemyslel úplně vážně. On ten večer čekal dámskou návštěvu. Sám mi to říkal. To je zajímavé. Chtěl udělat prostě dojem na neskušenou servítku. Takové se známe. A odkud? No tak, my příslušníci, co chrání ty celebrity, my už je známe. Na pódium jsou všichni machři, ale jak dojde na seznamování, tak se můžu jenom napojit na pokoj. To mě zajímá. A na co se u neskušených servírek zvyšují příslušníci? No, my příslušnice, co se týká servírek, my uvnitř nejsme tak drsné, jako když stříháme teroristy, nebo když... No. Nebo když stříháme teroristy. Děláte ještě něco jiného, než stříháte teroristy? No, tak občas stříháme i vojáky za svobodu, ale tak za stejný peníze. Jo. Ale teď, co on tu dámskou návštěvu vážně měl, kolem půlnoci jsem šla zhasnout na chodbu a slyšela jsem ženský smích. Z kterého pokoje? Těžko říct, ale někde tam vzadu, tam nemá pokoj. Asi zajdu za Fridou a trochu ji vyspovídám. Já taky poletím. Bobby odešla na generálku, tak mu trochu vykrutuju. Taky spíte v práci dlouhá? Jo, akorát, že nespím. Celou noc musím hlídat, tak nosím karty s plastickým chirurgem. To vám nezávidím, můžeme si to vykat? Jasně. Ale taky to bylo. Ráda vás poznám. Agentka se nezavře.
Jestli jsi se nevšiml něčemu podezřelého, tak Rozumím. Ale ono se to zase tak moc nestalo. Vlastně ano, kolem 4:12 šel pan Bokun venčit psa. To bylo docela podezřelé. proč? No. Tak pozdě? To ani ne, ale psa si nevzal a co se týče rovnováhy, tak to taky ne. Takže odešel ven. Ano, spíš vystřelil. Proč? Přišlo paní Bokunová. Byla vzteky bez sebe. Zuřila jako partizáni na východní frontě. Vyběhla za manželem? Ne, Vendot myslím nikdo. Takže se vrátila na pokoj. Hned také ne. Ještě čekala na Teresku. Jak to? No, tak Bokoun odešel s jejími klíči. A Tereska má univerzál, jenže ta byla nahoru ještě s jedním hostem. To bylo po Rusku. Ano. Ptala se mě, jestli bych jí nepomohla jí odvízt na pokoj. Byla totálně na mnou. Ale já jsem bohužel hrdou majitelkou průkazu ZTP a nemůžu přenášet fotové umělce. Tak jsme se domluvili, že ji tam necháme a ráno ji vklidíme, než přijdou první hosté na snídani. Tereska šla po mně spát? Myslím, že ano. Zastal v baru a odešla s paní Bokunovou. Celou tu dobu byl pan Paulín na pokoji? Pokládám, že ano, ale nešel. Co jste dělala vy? Zamknula jsem hlavní vchod a uložila se k odpočinku. Kolem 11:45 pak přibyl pan Paulí a stěžoval si, že mi někdo ukryl ten jeho hlavu. Takže pokud byl hlavní vchod zamknutý, nemohla se ku příkladu nějaká dámská návštěva nepozorovaně dostat dovnitř? Vyloučeno. Musel by zvonit. Ani tak si nejsem jistá, že bych do našeho prestižního podniku pustila. No, možná druhá ředitel navzal. A kdo který kradl? Jste spala celou noc? Já prakticky nespím v noci. Nevíte, kde je paní Bokounová? Odpočívala v pokoji. Mohla byste mi prosím zavolat, že jí moc prosím. Tady recepce, máte okamžitě přijít dolů. Ano, okamžitě. Víte, co znamená prosím? Víte, Mě by zajímalo, co jste na tak hodně dělala. co bych tam dělala, jsem jenom plnila rozkazy. Co se děje? Proč je tady takový poplach? Štára, vyšetřování. No ale tak já jsem nic neprovedla. To se teprve ukáže. Tady detektiv vás poslal. A vy jste od policie? Ne tak úplně. Řekněme, že dělám pro organizaci, která prakticky řídí celý stát. Jste překvapení? To teda jo, netušila jsem, že tento stát někdo řídí. Byla jsem pověřena po odcizeném předmětu v tomto penzionu. A máte na mysli toho zlatého slavíka? Jak víte, že se ztratil zlatý slavik? No tak přistěla jsem ve svém pokoji ředitele tohohle penzionu, jak mi prohrává šuplíky. Tak jsem na něho uhodila. On vám to prozradil? Víš, to mělo být tam. No napřed se vytáčel, že probíhá celostátní sčítání štěnic nebo nějakou podobnou hloupost. No tak jsem ho uhodila vázou. Dobrá, tak tím to bude jistý. Jednodušší. Ráda bych si ověřila pár věcí z včerejší noci. Jestli jste si nevšimla něčeho podezřelého, recepční vypověděla, že jste kolem 11:45 vyprovodila svého hřebení. Slečna Tereska vám potom odemknula pokoj, protože své klíčky jste půjčila svému manželovi. Je to tak? Co? Že mám za manžela opilce? No ano, to je pravda. Vyběhla jsem za ním a zabloukly se mi dveře. No a vzhledem k tomu, že tam je venku koule, tak by musela jít slečna otevřít. A potom jste šla hned spát? No, šla jsem se lehnout. A neslyšela jste v noci nic, jako myslím kolem té 1 hodiny ráno, kdy se tak ráno stalo? Na to si vzpomínám. V tu dobu, jak říkáte, jsem slyšela schody odemykání dveří. To nejspíš, jak se pan Paulí vracel do svého pokoje. No, pak byl chvíli klid a pak jsem slyšela, jak křičí, že mu ukradli toho jeho slavíka. Co je zajímavé, Paulí recepčnímu tvrdil, že mu toho slavíka ukradl do spálny. Odkud by se tedy vracel, když ho nikdo neviděl odcházet? A nebo by nám pan Paulí lhal? No tak to rozhodně ne, Paulí by nikdy nelhal. Vy se ho nějak zastáváte? No, to je moje věc. A vůbec. Už tady toho mám dost, můžete mi ukázat váš průkaz. Jo, já taky chodím do knihovny, jak se váš policejní průkaz. Jak jsem říkala, nejsem přímo. Ach,
Aha, no jasně, takže nějaký soukromý šmuchal. No, tak v tom případě myslím, že výslech je u konce. Ale to je škoda. Ono se to taky může začít vyšetřovat oficiálně, úředně, a to pak budete muset odpovídat na dost choulostivé otázky a do protokolu. Na jaké třeba? Máme ještě jednu výpověď, podle které bylo okolo 11:30 slyšet z Paulího pokoje ženský smích. Odpusťte, ale zrovna v tu dobu jste to mohli být nebyli. No, víte, ono to není tak, jak to vypadá. My s Paulínem jsme totiž pokrevně spřízněni. Pokrevně? Vy jste něco jako vy? Ne jako indiáni, jako příbuzní, víte. Já jsem jeho dcera. Dcera? Ale jak je to možné? No, tak to už byste snad mohla vědět. Ale jak to, že to nikdo neví? Paulí a jeho vlastní dcera, no tak tuhle senzaci bych si opravdu ráda ušetřila. Ale jedno vám povím. Otec v téhle krádeži prsty nemá. Nikdy, opakuju, nikdy v životě nic neukradl. No dobře, jsem tam nějakou tu melodii, ale tak kdo to dneska nedělá, jak to ušetřit nějakou korunu. Tak vám děkuji, paní Vukonová. Ani nevím, jestli jsem vám nějak pomohla. No, já tak ne. Paní Vukonová, ještě na moment. Tohle to je levečák? Ne, to je můj pes. Mám pocit, že sám bývají hubenější. Ale já myslela, jestli to není stopař. No tak stopaře zásadně nebereme. Tohle je můj pes. Já myslela, jestli by nedokázala vystupovat stopu a snad nás zhodí výraz. Paní je na psy odborník. No, můžete to zkusit. Slyšíte jméno Artaban, ale za chvíli má koupání, tak mi ho hlavně brzo vraťte. Tak co, Artaban, zkusíme to? Ty budeš určitě mimo chytrý pejsek. Frido, zašla byste se mnou do hlavního pokoje. Proč? Víte, napadlo mě, že by Artaban mohl chytit stopu toho zloděje a snad nás tím odvést. Tenhle pes. Nechcete si raději lehnout a vzít si prášek? Vlastně bych vám čaj. Každý pes má v sobě kus vlka, ne? Každý pes by chtěl běhat po lesích a lovit jeleny. Jo, tak tohle rozhodně ne. Psi mají 100 000krát lepší čím než člověk. Každý pes je vlastně stopař a lovec. Ráda bych vám připomněla, že lovečtí psy bývají asi 15krát větší. Na frontě jsme mám takový 3 psy odtáhli nevídaný tank a tam ho roztrhali. Uvnitř byly 4 tankisti a pes. Bav! Nebo se Artaban, tady žádní lepší psy nejsou. Přesně na to jsem chtěla upozornit. Tak budete se mnou. Ano, ráda se pobavíme, co si učit. Pan Pauli je na zkoušce. Můžete v klidu stopovat. Prosím, místačíme vaše. Hledej Artaban, stopa! No tak Artaban, stopa, stopa! A tak hledej Artaban, stopa. Myslím, že bude jednodušší, když toho slavíka najdeme sami a pak mu ukážeme, co měl vlastně hledat. Stopa, stopa! Větší. Jo, tak tohle je taky možnost. Nemám do nic další vodítko. Ať to vidíte? Za chvíli se bude něco dít. Nevidím, je tu tma. Držme se, Artabane. Dovede nás. No, to bych nespoléhala. Co to tady vyvádíte? Pardon, jsme na lovu. Myslím si, dneska vám to jsou úplně všude. Tady je mi to povědomé. Že by pachatel přeci nepřišel zvenku? No, spíš jsme z fáze stopování přešli do fáze menších montážů. Moment, ještě jsme neskončili. Zajímavé. Co je na tom zajímavého? Je unavený. Za chvíli se lehne, tolik toho v životě nenachodil. Tady víme, že by pachatel přeci nepřišel zvenku. No, ale tam byla jenom Helga Horská a ta prý nebyla ničeho schopná. No a ta co tady blbneš, pojď za mnou. Tak vlastně nevím, co to bylo za akci. Sabotáž. Za války vyšel za to také s tím. Co tady s ním blbnete? Zkoušeli jsme vystupovat zloděje. S tímhle. Ten netrefuje nic obyvá kroku, chyně. Ale dělá určité pokroky. No, a na co jste teda přišli? No tak, buď pachatel přišel zvenku, nebo je to Helga Horská, a nebo to taky ještě můžete být vy.
Takže vidíte, nebylo to vůbec zbytečné. Aspoň se Artabonovi zlepšili den. Ano, no jo, zlepšili jsme mu den. No, lopni si kamaráde, ale ještě mi tam něco nech. Tak, tohle je stole, co vysvětluje. A odpoledne si tam pálíme, jo? Já myslím, že to na dobré cestě, mistře. Zrovna se zeptáme, jak nám to jde. Tak prý jste už našli, je to pravda? Ne, tak docela. 100%. Ale byli jsme asi stopy. A už nejste? 100%. Zatím. Já to věděl, vy se nedoplatíte. Prosím, ještě vydržte, mistře. Paní Kondova. Nemáte nějakou další stopu? Můžeme ještě doufat. Já bych vám strašně ráda pomohla, ale já nemám vůbec nic. Ten Slavík může být kdekoliv. A kdo ví, třeba může prodat. Budete muset prodat hotel. Ten Slavík tu někde musel být. O noci prý nikdo nepřišel zvenku. Aspoň Frida to tak tvrdí. Ta samá Frida se prošla všemi válkami 20. století s průkazem CTP podepsaným císařem Františkem Josetem. No já vím. Pokud mi nevěříte, kopii mají vystavenou ve Britském muzeu. Ale co mám dělat? Tak víte co? Dejte mi čas do večera. Zkusím si něco vymyslet. Do večera? Že tady jde o vteřiny. Okamžitě se musí rozjet pátrací akce. Uzavřít hranice, tohle je loupež století. Měl jste toho Slavíka, pojištěný. Kdyby měli hledat vrtulníky, rodnice v poli, žabí muži. Cože? Ptám se, jestli se toho Slavíka měl pojištěného. Má přece velkou cenu. No, ohromnou, ale abych pravdu řekl, pojištěný nebyl. To víte, to jsou samé koncerty, rozhovory, alimenty, léčebny a vůbec. Já si vám tady nemusím nikomu vzpomínat. Toho Slavíka chci, nebo volám bulváru. Osobně. Tak to bychom měli. Halou, zvolil pane řediteli. Nikdy není tak zlé, aby nemohla přijít kontrola z finančního úřadu. Já vám dáme něco řeknu. Smrt všem celebritám! Přesně moje slova, Adně Manovové. Frido, a co vy tu ještě vůbec děláte? V recepci leží nějaké svinstvo na zemi. Ale nepovídejte, pan Pauli upadl. No, prosím vás, jdeme, musíme to uklidit. No tak se ptejte. Proč myslíte, že se vás chce něco ptát? No, vy si říkáte tady kde koho? To už ví přece každý. No tak jo. Jednu otázku bych měla. Co jste vlastně dělali vy? Myslíte v civilu? A dělal jsem zámečníka ve fabrice na šlapací autíčka. Práce jako každá jiná. Akorát při výstupních kontrolách byla ještě legrace. Pak mi vyrazili za pracovní kázeň a teď beru podporu. Spokojená? Jo, ne, vlastně ne. Já myslela, co jste dělal včera v noci. Byl jste večer Artabonem. Kolik jste se vrátil? To vím ráno úplně přesně. 3:00. Musel jsem čekat dost dlouho, než mi přijde Frida otevřít. Pak mi nedala, že ji budím, tak jsem se podíval na hodinky. Takže Ve 3. máte si něco? Já už ne. A co jste teda dělal celou tu dobu? To bych tady taky rád věděl. Jestli to zjistíte, dejte mi vědět. Ještě něco, musím jít vyvenčit Artabana. Pane Bokoure, omlouvám se, že se na to ptám. Nemohla jsem si nevšimnout. Nemáte vy problém s alkoholem? S alkoholem ani ne. Spíš bez něj, to je takový těžší. Frido, povídejte mi prosím Artabana, skočím si na jeho jmenou do bundu. Podívej na obrazovku, něco objevilo. Ukáž. No tak teď už je to jasné. Tak Pauli toho Slavíka opravdu měl. No, i kdyby. No, ale měl legální. Měl ho dostat na tuška, ale neměl. Tak ho Pauli tak nějak zase to samé. No, ale to jsme zase na začátku. Slavíka měl. No, ten to ne. No, tak. No, ale otázka je jako... Taká horská. Tato mohla být. Zemství bylo starosti. Ti dva si
viděla jste na muže? Váš muž šel nahoru pro mnou. Nesmysl, to bych musela vidět. A za další, kde je Artaban? Nemám ponětí. Není na bar? Artaban? Můj muž, kdyby se to náhodou objevil, ať za mnou okamžitě přijde. Má koupání. Váš muž? Artaban, jasné? Jo. To víš? No dívej se, přece jenom máš koupání. Jo, to víš, Vokounová je taková vyhocená. Tam může mít 100 000. Třeba posel za to, že ji v dětství opustil a šel po kariéře. Vokounová je vyhocená? To je například. A jo, ono to vlastně není. Tím pádem oví Vokounová. To mě podrží. Nebo Bolšová, ta pojišťovačka. Pokud je o nějaký podvod, mohla by v tom být zamětaná. A koho to tato mohla lidi jenom dělat jenom proto, že Německo prohrálo a u ní je možná všechno. A to všechno co třeba nepřijde. Proč ne? No, nevšiml jsi, je úplně poslední celé Británie a slávo. Pokoji vypadá jako přinášení takového. Všude má samé fotky zpěváků a herců. Takový slavný to by bylo takový. Moc mi to neuvěříš. A co je, já jsem chtěla? Ty? A jak bys asi měla hovor? No, třeba by se mi líbila taková mladá agentka. A chtěla bych si s ní více znát. No, zápletka jak zpět, to by byla pěkná zápletka. I když teda hrozná klišé. Neskušené servírky nebo klišé? A detektiv opravdu nevím neskušené servírky. Ale obávám se, že na to teď úplně není čas. Uvrtala jsem se do tohohle případu, který nemám šanci vyřešit. Až tohle uvidí můj šéf, tak mi osobně ukáže dveře. Ukáže garáže? Jaké garáže? Bezpečnostní agentura OGP. Ostrha garáže Praha. Ty to víš? Nebyla jsem na to. To musí vypadat hrozně trapně. Ani nevím, kdo jsem s tím vlastně začínala. Nehrála v tom nějakou velmi neskušená mladá servírka? Zápletka je vlastně detektiv. To je pravda. Tenhle jste prosím nemůžeme dodat. Aspoň to byl proto teď můžu pro mě skončit. Prostě se potichu vytratím. Kde byla? Musím to dotáhnout do konce. A co přesně? Všechno. Tak snad už se nic dalšího nepřijde. Snad jsem toho zase tolik nechtěla. Položme ho sem! Teď jsem nepřijela. Co se stalo? Slyšela jsem rány, vyběhla jsem z pokoje a zakopla tady opaná kouna. Stejně k němu, na frontě jsem měla na starosti ramena. Je mrtvý? Bohužel, už pro něj nemůžeme nic dělat. A co teď? Pořádnou díru a zasypat vápna. Vápne! Prosím vás, nerobíte se předčasně. Pane Vokoune, vám něco? Pane Vokoune, slyšíte nás? Má poškozený mozek, už v životě nepromluví. To je bolest. Hrozně trpí. Nemá cenu to prodlužovat. Můžu něco udělat? Můžu jít přinést obazy? Spíš lopatu a krumpáč. Jak jste nám frontě pomáhala ranění? Pomáhala, proč by mi pomáhala, to nepřítel. Pane Vokoune, co se vám stalo? Někdo mě vraždil a schodil ze skladu. Byl to náhodou pan Jack Daniels? Je to možná jich bylo víc. Nechcete zavolat? Spíš policajty. Říkám vám, někdo mě vraždil a schodil ze skladu. Ten je tam je. Kdo to byl? Tak kdo to byl a taky vám, abyste se hned přiznali? Jak se zprávě jednoho po druhém. Nevěděla jsem, že jsem takový přítel pana Vokouna. Kašlu na Vokouna. Někdo mi ukradl zlatého slavíka a já ho chci teď hned, okamžitě zpátky. Tak moment, vy teď chcete říct, že vám teď někdo ukradl zlatého slavíka? A šedou se probudil. Nechte toho. Kdyby věděla, že tento hotel je plný zlodějů, neskoušela bych ho z očí. Co je to tu za kravál? No, tak pojď, na to čekám. Tak kde ho máš, že nechci slyšet, že o ničem nevíš? Ale já o ničem nevím. Slyšíte ho, toho šumaře? Já nejsem žádná tvoje spolená panika, kdo jste na mě zkoušel. Já na večírcích ROH zpívat nemusela. Já mám aspoň nějaké fanoušky, ty si troska. Já jsem byla idol roku. Jo, spíš idiot roku.
Lozila se tam v plavečkách pomalu a vypadala jako burský oříšek. Celý národ se ti smál. A kdo by tak poslal těch 30 000 hlasů? No kdo asi? Tvůj manažer, každý to tak dělá. Tak radost, chcete tohle nechat? Chováte se jako malý šlapenky. To ona si začala. Ne, on si začal. Ale já vůbec nevím, o co jde. Pane Pauli, tady vaší kolegyni někdo před chvíli ukradl svatého Slavika. No, tak si zřejmě myslíš, že jste to byl vy. Jí taky? Nedělej. Ale já byl celou dobu na pokoji s paní Vokonovou. Může vám to dosvědčit? Cože? S mojí ženou? Ano, přišla si pro podpis. Dostala strach, tak jsem se přišel podívat, co se děje. To dávalo smysl. Furt na něm nová básní. Tak moment, kdo nám tady ještě chybí? Co se tady děje? Kde jste byl? Vy jste nic neslyšel? No na půdě. Co jste dělal na půdě? Ale když připravoval jsem si mouku, že bychom si jako na ráno, víte co, upekli dortíky, no? Váprode! Pane ředitele, myslím, že si budeme muset vážně promluvit. Počkejte mě, prosím, ve svém pokoji. Za chvíli za vámi přijdu. Paní Horská, možná, samozřejmě. A co já? Omlouvám se, na mě vypadáte až moc zdravě. Pojďte, pane Vokoun. Teď mě tak napadá, jste už pojištěni proti úrazu? Ještě Artaban. Moment. Nejsem, ale možná by se to hodilo. Tak se posaďte, začneme. Opravdový výslech, jako v televizi, to se těším. Opravdu to oslně. Takhle jsem si to představoval. Takže si to svědomí ještě jednou. Krásná věta. Poznáváte ho? Ukradený Slavík! Neuvěřitelné. Proč neuvěřitelné? Protože jste ho dobře ukryl a myslel jste si, že ho nikdo nenajde? Já se opravdu začínám potit, ale toho Slavíka jsem neukradl. K čemu by mi asi tak byl? Vždyť by to začalo povis penzionu. Třeba vám nejde jenom o povis vašeho penzionu, třeba vám jenom o vaši povis. Nechápu, co tím myslíte. Co všechny ty vaše fotografie, celebrit, co ty autografy, vždyť vy jste Slavu úplně poslední. Tak to není. Já nezastírám, že mi vychodí, když hosté obdivují mé konexe, ale krádež kvůli slávě. To nikdy. Jak to chcete dokázat? Všechno jsou to fotomontáže. Fotomontáže? Všechno? Všechno. Kromě této. Teď zpěvačka Margareta. Zlaté slavice z roku 1976. Neříkej kolem pasu. Ano. Mimochodem, víte, kdo byl její první manžel? Pan Pauli, nejsi. No to je ale náhoda. Já se s ním potkal po jedné estrádě tady ve městě. Zašli jsme na skleničku do podobného penzionu, dali jsme si lahvinku červeného, ovšem ve vší počestnosti. A dál? Ráno jsme zaplatili pokoj a rozšli jsme se. Další počestnosti pokračujte. Není v čem, od té doby jsme se už neviděli. Nepopírám, že je to zajímavá náhoda, ale s ukradenými Slavíky to přece vůbec nějak nesouvisí. Tak to mi řeknete vy. Zná jste se s Paulího manželkou, ním se pak narodila dcera. A to je další náhoda, jsou Pauli i jeho dcera ve vašem penzionu. Dcera pana Paulího je tady u nás v penzionu. Ano, u vás. To jsem netušil. Ani mu není podobná. Ale to je strašně zamotané, víte? To je tak zamotané, že tam zhodně může být klidně. Jo. Tak se konečně přiznejte. Přiznání je polehčující okolnost. Tak já se tady přiznávám. K čemu? Ještě nevím, zatím tak obecně. Ale tak asi nikam nedostaneme. Já potřebuju do pana skutečného pachatele. A já tu nejsem? No, myslím, že ne. Tahle konstrukce je až moc zamotaná. Já bych si moc nevěřil, upřímně. Raději mě nespouštějte z dohledu. A nebudu samozřejmě odjíždět z města, to se nemusíte vůbec bát. Vím přece, jak se má správně chovat podle zřady. Podívejte se. Tohle to není ukradený Slavík.
Tohle je poslední slavík Helmy Horské. Dalo mi sakra práce ho z ní vyvážit. Ručím to svým životem. Toho slavíka dnes přes noc zamknu v prázdném pokoji. No a vy to nějak roznesete mezi penzionu. No a uvidíme, jestli se zloděj chytne. No, já mám takový jako strach, že to budu já. Uvidíme. Co se tu děje? Pane řediteli, vyhl se poplach. Někdo pokradl i toho třetího slavíka. Ježiš, Kriste, můj tomhle kolmatej, co budete dělat? Řekněte všem, ať přijde do Brno. To na kolenatý. Myslím všechny hosty tady z penzionu, personál a hosty. No. Teď 6 ráno. No, tak si myslíte, já nevím, třeba snídaní zdarma. Snídaní zdarma, co pak kradu? No, kdo ví? Já zajdu za paní Holkou Horskou personál, já už jsem vzhůru. No, a vy objedete ostatní hosty, moc jich tu nemáte. Naši poslední hosté. A obraťte se na to, budete svědkem historického odhalení. Teresko! Co se děje? Věřila byste tomu? Ukradli třetího slavíka. No, já vím, když to říkal. Se na vás tak dívám. Věřila byste, že měla pravdu? Opravdu se podobáte vašemu otci. Ty ho znáte? Samozřejmě. Kdo by ho neznal? Myslíte, že ještě spí? No, já myslím, že jo, ještě tu chodí. V důchodě. To je dobré. A myslíte, že byste ho šla vzbudit a poprosila, aby přišla na snídani? A co dnes je? Párky nebo pačka? Víte co? Nemáš ten chleba. Máte tady dvě celebrity. Tak přidejte okurku. To ničemu nevadí. No, nevím, jestli to nějakou máme, ale... Určitě. Poprosím vás, zavolejte ještě Frýdku. Děkuji. Co potřebujete, pane ředitele? Jen pojďte dál, Frýdo. Prosím vás, potřebuji, abyste zašla za Honkou Novýma a za tou pojišťovačkou. Zbudila je a poprosila, zdůrazňuji, poprosila, aby přišli do Brna na snídaní. Rozumíte? Ne. Snídaně zdarma. Rozumíte? Ne. Tak ještě jednou. Poprosíte, aby přišli do baru na snídaní. Zdarma. Jasně, takže Vokolnovi a pojišťovák razí do baru, že dostanou snídaní zdarma. Přesně. Okurku s chlebem. Chleba s okurkem. Ano. Namazanou okurku. Namazanou. Ano. Teda ne. Prosím vás. Okurku a chleba namazaný něčím. Bůh ví čím. Jo. Nejsme v záteckém táboře. Co není může být? Prosím vás, běžte. Já vím váš průkaz ZTP, tak prosím vás, rychlým šouráním. A já si dojdu pro ty, kde celé. Teresko, výborně. Za chvíli se nám to začne scházet. Máme chleba? Já myslím, že jo, ale je takový starší. Nevadí, nikdo nemláta. Nemám připravený. Vůbec ne. Když se za chvíli stejně všichni zakodíme. Jdeme. Veškerý odpor je zbytečný. To je skandál, to budu si stěžovat. Kdo se nemohl spět najíst? Dostanu. Vokolnovi s celou obouškou si tady osobně povídám. Pane řediteli, můžete mi vysvětlit, co má tohle všechno znamená? Já se vám velmi omlouvám, ale opravdu nebylo zbytí. Tak kromě policie. No, každopádně počítejte s tím, že jsem v tomhle penzionu naposledy. Tady doufejme. Neříkal jsem poprosit. Už to bude. Nestíhám, můžete mi pomoct? Já? Snad Frýda? Já hlídám. No jo, jasně.
Tady děkuji, že jste mi připomněl malý dárek, kompenzace stávající minulosti. Že jste se předal. Tak ono. Děkuji. A se mi líbíte, jediná spokojená. Já jsem proti podobným situacím pojištěná. Chcete za maškarádu, před rádu stávám jen když hořím. Paní Horská, se velmi omlouvám. Děkuji vám za vaši podporu. Ale opravdu Ale si mi okamžitě neřeknete, o co jde odcházet pryč. hned se všechno dozvíte. No, možná se tady chviličku zdůzním. Já jsem upřímně dojat a velmi překvapen. Bylo mi však řečeno, že se tu scházíme krádeže, že snad konečně dostanu svého slavíka. Posaďte se, hned se všechno dozvíte, prosím. Dobré ráno, jsou tady všichni? Dobrá, můžeme začít. Asi tušíte, proč jsem vás tady chtěla pozvat. Během 2 dní se v tomto penzionu ztratilo několik cenných věcí. Přesněji řečeno, ztratili se 3 zlatí slavíci. Pan Paulík měl jednoho a paní Helga Horská měla 2. Je nutné to stále opakovat? To nevadí. Snakám, když to uvidíte. 2 jsou víc než 1, ale 3 jsou víc než 2. Svět showbiznisu je nemilosrdný a nahoru se leze jen těžko. Nemám pravdu, křišťálově čistou. Upřímně vůbec bych se nedivila, kdyby se těmi krádeži stál právě někdo z vás. Třeba paní Horská. Ale je nás tady víc. Například paní Boušková, pojišťovací agentka. Paní Boušková, popravdě, už jste někdy viděla poctivou pojišťovací agentku? Ne, nikdy. No vidíte, proto se nesmíte divit, že i vás se musela zařadit do seznamu podezřelých. Já se vám nedivím. Sama bych se zapsala na první místo. Pojďme dál. Pane Vokoune, kolik dáte denně piv? Moc ne. Tak vlastně. Manželka mu drží zkrátka. Vy nepijete za vlastní? Z podpory? Tam je vystačení na cestu domů. Takže byste byl schopen kvůli alkoholu krást. Klidný dražný. Paní Vukounová, přiznám se, že u vás na žádný motiv nenapadá. Děkuji vám. Takže to nejspíš vy. Ale nezoufejte, ve hře je i personál penzionu, třeba náš pan ředitel. Když jste někdo u něho v kanceláři, jediný, s kým se nestihl vyfotit, je snad jenom Michael Jackson. Když mi dáte vteřinku a dobrý počítač, tak to. Smutný případ, stejně jako recepční Frida. Moc bych se to nedala, ale vy, Frido, máte určitě něco na svědomí, i když je možné, že vaše zločiny už jsou dávno promlčené. Nic mi nedokážete, ostatně jsem se postarala. A určitě to vypadalo jako nehoda s tankem, že? Kdo zbývá? Slečna Tereska a já. My jsme se hlídali tak nějak navzájem, takže buď nám musíte věřit, no a nebo ne. Navíc za chvíli pachatelé stejně odhalí. Pojďme si teď probrat, jak jednotlivé krádeže probíhaly. Minulou noc krádež číslo 1 slaví pana Paulího. Ve 23:00 tady paní Horská usíná na baru. O 15 minut později odchází pan Vokoun vyvenčit psa. Manželka se ho snaží zadržet, no ale nedaří se. Odchází se slečnou Tereskou na pokoj, protože nemá klíče. V 1:00 v půlnoci pan Paulík zjišťuje, že někdo ukradl slavíka. Pro něj pana Vokouna, který byl neznámo kde a vrátil se až ve 3:00 ráno, byli všichni ostatní v penzionu. Paní Boušková odešla na pokoj, já jako první, já hned po ní. Potom ředitel, no a nakonec Tereska s Vokounovou. Frida zůstala v recepci. Co nám tohle dokazuje? No, že já jsem Frida. Frido, kde vy vlastně spíte? Kumbále za recepci mám o tom. Není možné, že by kolem recepce v noci někdo prošel, byli jste
když to zhrnu z první krádeže, můžeme de facto vyloučit pana Paulího, no snad pana Vokouna. Pojďme dál. Druhá krádež se stala včera. Někdo okradl Slavíka z Horské a při útiku shodil pana Vokouna ze schodu. Všichni byli v tu chvíli na pokoji, kromě mě s Tereskou. My jsme byli na baru. Co nám tohle dokazuje? Že jsem zase z obliga. Jako paní Moldová nám to nechci kecat, ale nějak se mi zdá, že je to ještě víc zamotaná než to bylo. Pořád může být ten krádežník někdo z nás. To je pravda, ale zapomínáte na posledního Slavíka. Ten zmizel situaci. To je skandál. Pořád to může být vůbec nás. O třetím Slavíkovi bohužel nevíme vůbec nic. No, tak se si tady zabodli a jestli dovolíte, já budu zavolat policii. Obávám se, že bez policie se opravdu dál nepohneme. Nemám totiž s sebou žádné nástroje, kterými bych sejmula otisky z tohoto zlatého Slavíka. Je to Slavík? To ale není možné. To je váš Slavík, pane Paulí. Jak to, že to není možné, pane Vokoune? Jako teda. Já teda navrhuji zavolat policii, ať sejmou otisky z tohoto Slavíka a porovnají je s našimi. Pane řediteli, můžete... Ne tak rychle. Pane Vokoune, nechcete nám něco říct? Já nevím ještě. Tak já to řeknu za vás. Když zmizel ten první Slavík, vy jste se vrátil z vycházky ještě před jednou. Viděl jste, že pan Paulí má u sebe zlatého Slavíka. Zahlédl jste ho na recepci při odchodu. No, zvenku jste viděl, že pan Paulí má zhasnuté. Fridu jste budit nemusel na všech klíčích. Je i klíč od venkovních dveří. Šel jste k Paulímu, vzal mu sošku a pak zase ven. Předpokládám, že jste ji zpeněžil v některé dnešní restaurace. Počkat, ale to se přece nemohlo stát. Teď Frida říkala, že prakticky nespí. Vy ho musela slyšet. Prakticky neznamená vůbec. A tady usvědčil pan Vokoun sám sebe. Vypověděl, že když se Vécel podruhé zbudil na Fridu několik minut, než ji probudil. Přitom si samozřejmě mohl otevřít sám, ale potřeboval alibi. Takže ono to s tím Fridiným spánkem nebude tak žádné. Pan Vokoun je bývalý zámečník, jak dlouho vám trvá otevřít zdejší typ zámku? Víte, že to asi nemůže. No a co ten druhý Slavík? Ten pachatel přece mého manžela poranil a zhodil ze schodu. Tady se obávám z toho něco jiného. Pan Vokoun si šel na pokoj pro bundu, ale místo toho skončil v pokoji na Horské. To se tak někdy stává, když je člověk bez peněz. Cestou ven bohužel vlivem alkoholu upadl. Spanikařil a složku někam schoval. No hrál třeba jdeme, kam jste tu složku ukryl? Pomála uklidit taková slyšení práva. Ty zmetku jeden. Takový život jsem si nezasloužila. Celý život tě živí. A teď tohle? Ty budeš k ničemu. No moment. To není můj Slavík. To je její Slavík. No, co to má znamenat? Dlužím vám ještě jedno vysvětlení. Toho třetího Slavíka, ten nezmysel. Toho jsem si s laskavým svalním tady v Horské půjčila já a sehrála jsem tady s ním tu komedii, abyste uvěřili, že mám opravdu ukradeného Slavíka. Cože? Ne, je to tak? A kde je tedy můj Slavík? Zeptejte se pana Vokouna. Zloděj! Kde je můj Slavík? To jsem se vážně jenom na městě. Dostal jsem za něj ale 300. Co jste to dělal, pan Vokouna? No viděli jste tu jeho mrchu? Musí chodit za ní pro každou korunu. Já mu úplně rozumím. 2 piva mě a Vokounovi. Děkuji. Myslíte si, že já vás znám? Ano. Chcete vám policajty? No tak to bychom měli. Budu si ještě stříhnout. Mistryně, a vy už máte toho Slavíka pojištěného? No, jako ještě ne. Ani nevíte, jak bych vám poděkoval, Betty. Zachránila jste dobré jméno našeho kajzera.
ještě nějaké jednání? Samozřejmě, co se dá dělat, no. Ale řeknu vám, tolik starostí kvůli nějaké malé srdce. Mě ani není nějak pěkno. Já myslím, že jde spíš o uměleckou sošku. Ale dejte pokoj s umělci. Jak to tak vidím já, tak jsou to normální lidé, pražskostní, obyčejní, vůbec nic speciální. Třeba tak, jako jste vy nebo pan Lokon. Tak nechodíte. Akorát, že měl v životě to štěstí, že umí něco, při čem stojí na pohodě. Něco na to bude. Pane řediteli, máte hovor. Kdo to je? Představil se jako Bůh. Bůh? A chce nám něco vysvětlit? Chce okamžitě mluvit s ředitelem, podle toho, co mi řekl. To chce pojednání s námi každý. No prosím. No, rozumím. Příští víkend? To je nejlepší, samozřejmě. Osobně na to dohlédnu. Ano, na to pořád myslím na hodně štěstí. Je velká na to víte, no obrovský. A proč se ptáte? Aha, celou svou sbírku. Dobře. 41 slavíků. Nemohl jste si vybrat lepší podíl. Ano, samozřejmě, také doufám. No, upřímnou soustředit. Tedy, pěkný den přeji. Váhne. Chcete si něco, pane řediteli? Já jsem přeji vaši smrt, Frida. Vy jste první. Proč jste mi neříkal, kdo volá? Ale já to říkala. Nevíte, kam by se mohlo vlézt 42 sošek? Dobré, hledám třeba. To je ono. Narveme to všechno do mrazáku.